Ahoj všichni, já vás vítám u mého druhého videa a dnešní video bude taky líčící. Takže jak jste se dozvěděli, já jsem Ungrovájíme 7 let a chodím do druhé třídy druhé a takže co budeme potřebovat? Budeme potřebovat takovouhle rtěnku, název vám budu říkat pak, hřeben a takovej zvláštní, v tom je zrcátko a hřeben. Pak tady ten krém. Řasenku. A nějaký líčidla v tom jsou. Takže čím začneme? Začneme jasně tím pudrem. Protože pudrem se vždycky začíná. A namažeme si to pod oko. A po druhý. Pak si to můžeme dát na tvář. A rozetřeme. Tak, jako druhý. Děláme tady tím. Dobře. Bude tam všechno tohleto. Je to všechno vysunovací. Jak takhle to bude vypadat, moje sada. Tak a začneme si asi pářenkami. Takovou tou růžovou. Takovouhle. Vidíte? A uděláme si to po druhý. To si můžeme zaklapnout. A rtěnky taky nebudeme používat, jako budeme, ale jiný. Pak si uděláme stíny fialový. Tady to. Teďka se budu koukat do tamtoho zrcátka, abyste se nedívali. Takhle to stačí. Po druhé. Nějak tohle. Vyhneme tady tu rtěnku. Od Avonu Color Tint. To bude vypadat takhle. Taková oranžová. Uděláme si tím takovou tou hnědou, si to uděláme na obočí. Ještě si tady tím hlabouky štětečkem
uděláme na takovouhle zlatou barvičku. A uděláme si to zhruba někde tady. A po druhé. Tak. Tady to už nebudeme používat, tu sadu. A je čas na řasenku. Tak, tady tu je od Studio Laser. Někdy to dělají i v reklamách. Takže já si otevřu zase tu sadu, aby jsem se koukala do zrcátka. A po druhé. Já už jsem si dlouho nemalovala řasy, takže doufám, že to zvládnu. Takhle to bude vypadat. Tak. Teď si to opravíme. Tak. A ještě si trošku té fialovej doděláme. Tak. Tak. A líčením jsme, myslím, že skončili. Pak vám ukážu takový dobrý účes, speciální. Ukážu vám vlastně dva účesy, který používám moc hodně do školy. Utěšeme si vlasy. Tak, otočíme se. Doufám, že to tam bude vidět. Je to tam vidět? Ano. Tak si děláme svůj, kterou mi doufám, že každej. Děláme si ho trošku nahoru. A tady si ho zarujeme do vlety. A tou konečkou. A počkejte chvilku, až jdu pro novou. To bude lepší, tady. A na konečku města. A zvuku bych měl nějaký takový typ, jo.
ukážu ještě jeden, který používám moc do školy. Myslím si, že to byl i v tom prvním videu. Tak se zase učešeme. A uděláme si culíka. Ten doufám, že každej. Takhle se ho popotáhneme. A takhle si uděláme pak takový ty kůlku díru. Takhle to tím protáhneme. Jestli se vám líbilo tady to video, tak mě to na to YouTube napište do toho komentáře. Ráda by jsem byla, abych těch jeníček, že se vám to líbí, bylo bych jich tam asi nějak 20. Tak já se s vámi loučím u mého třetího videa. Nevím, jestli bude, ale ahoj.